se svoje klepe tady. Zdar starý! Zdar! Není možné, kamo, ty jsi skopil nový rám? Jo, pokud nemůžu trefit velikost, tak zkouším. Konečně si nebudeš kopat do předního kola, doufám teda. Yes. Hustý. Z Pešlíka, P3. A co s tím budeme dělat? Jdem to složit? Jdem to složit, ostrojili jsme staré kolo, nebo staré kolo. Staronové. Staronové kolo a zkusíme to naházet na nový rám a uvidíme, co to bude dělat. Ukaž ten klenot, co si objednal. Růžovou barvičku. Tak kamo, to je luxusní. Yes. Ať mi to ladí ke kůži. Tak pojď, vytahuj, chci to vidět. To je skvost. P3. Kamo, tak teďka doufám, že budeš jezdit jak David Godzie, když máš takový rám. Hodíme to na držák a jdem si hrát. Voňavka. No, první kolo od Specialu moje. Se za tebou budou kluci otáčet, kamo. Kluci s naušnicema. Kamo, poprvé se chytla. To je dobré znamení. Yes. Je to znamení, že si možná zítra zajezdíš. Dotáhneme na moment. Trošku tomu dáme. Motorex, sponzor dnešního pořadu. Kdo má, že ten jede? Aha, kamaráde. Takže klíky nahozené, sejnty pořádně na ty 15metrové dropy, ať to drží. Takže vidlici máme nachystáno, Marzoška, Bombera, jumpová mašina. Tady máme úspěšně nějakou krabici. Yes, to bylo v balení. Je super, že v balení bylo hlavové složení, takže jsme to nemuseli řešit. Tady je objímka, ježek, podložky. A tady na vedení do rámu, ať to netluče, tak... Yes. Protože to je rám pro profíky, takže vedení, zadní brzdy. Nebudeme dávat. Se nám podařilo dát teďka vidlice s představcem. Vidlici máme Bomberu, pěkně na styleček, pěkně mohutná. Vypadá to, že to vydrží. Představec máme Title. A teďka by bylo kombo hotové, tak tam přidáme i řídítka Title, pěkně ve stylu. Kolik máme vůbec zdvih těch řídítek? Jsou 50? 50, aha. Luxus, kámo, luxus. Se nedivím, že ten Godzilla jezdí tak dobře, kámo. A to ani nemá taky zdvih, víš jak? No, jak se tam nahodí pořádný zdvih jak ty, tak, Jo. tak bude triple crown furt. Ty bych měl rychle jít rukama, vole. Jo, těma tvojima levýma. Tak, Kuba po hodině nasadil kotouč a teďka se vrhneme na ten single. Jo, další máme za single od Reverzu. Od Reverzu, černá barva, klasička. Kolik to má zubů? Hej, má to 13 zubů. Ty máš, kamo, dneska nějaký problém. Jo, já jsem nervózní před kamerou. Já myslím, že bez téhle se obejdem. Ale ten k tomu bude sedět. Ten je fešný a bude to mít nějaký zvuk? Bílý řetěz? Půlčlánkový BMXový, že? Za 59 korun, kamo? Jo, tam je 599. To je z hrušky. Z hrušky. Nebo jak na kupu. Jo. Kamo, to bude top. Jako? Myslím, že to bude hodně dobré. Máme se na to těšit všichni, že? Podle mě, kamo, David se na to přijede podívat z Polska, kamo, že ty to máš vyskladané líp jak on. Já myslím, že za chvíli bude klepat. A fakt, že?
Mám tlačit? Tahat? Kde, k sobě? Aha. Já to tahám pomaličku, kam ti to neustřelím. Mám víc? Aha, to je na tahnu. Jo, a ty dopředu? Tak? To nejede. Gabino, klač. No? Tlač. To se nejde, vole. Jo, dobré, už je to venku. Kámo. Pecajk. Top. Pecajk. Takže nejtěžší věc, co jsme si mysleli, tak byla lehká. No? Tak, máme protáhnuto. A teď přidáme už jenom tady objímku na brzdu a budeme doufat, že když Kuba zabrzdí, takže mu nevystřikne olej všude. Uvidíme. Buď a nebo. Pak už jenom kola. Až tak budeš jezdit brakeless, víš jak. Aspoň se naučíš. Strach tě naučí. No, kámo. Poslední dílky skládačky. První kolo. Kolikatka tam je osa? No 12 na 148, takže boost klasický. Yes, tak to je dobré. Dobrá, no. Hlavně jako ten systém fakt tady mají vychytaný celkem. Že ti to chodí vlastně celé. Jo. I s tím. I s čmenem. Aha. Ukaž tu voňavku, co jsi tu teďka nahodil. Finišujeme. Ale ten řetěz tam padne jak prdel na hrnec. Jo, pěkně to sedlo, no, cedule. Tak máme hotovo po 2,5 hodinách asi. No, spíš 4. Ale je to tam všecko, sedí, je to ready. A to, že nebylo ani v plánu bílý řetěz, tak nakonec se to tu úplně sedlo všecko. Jo, vypadá to dobře, no? Jsme ho vzali a vypadá to fakt dobře. Jo. Takže jsem zvědavý. Líbová stavbička. Škoda, že to ježdění podle toho nevypadá. Všecko bude. Dobré, jasné. Tak to zhoď a jdem to nafotit ven a natočit. Řekne a už to tady zkouší. Doufám, že se mu to teďka rozpadlo. Kámo, zlé! Dobré? Jo, bajkovačka fest. 108 hnedka? No, tak pojď si. Tak není to dobré.